Vítejte na dnešní úžasné cestě poznávání introspekce, klíčového prvku osobního rozvoje a sebepoznání. Introspekce nám umožňuje detailně prozkoumat naše myšlenky, pocity a motivace, abychom lépe porozuměli sami sobě a svému životnímu směru. Je to jako nekonečná poutavá kniha, kterou můžeme otevřít, ať už se ocitáme na vrcholu úspěchu nebo v hlubokých propastech, a najít klíčová ponaučení pro náš růst a transformaci. Jste připraveni objevit tajemství vaší duše a dosáhnout osobního vzestupu, jaký jste si vždy přáli? Tak se připojte k nám na této vzrušující cestě k osobnímu rozvoji a sebepoznání. A co je to vlastně introspekce? Je to v prvé řadě proces, ve kterém se zaměřujeme na své vlastní myšlenky, pocity a zkušenosti. Je to metoda, která nám umožňuje objevovat a porozumět našim vlastním emocím a motivacím. Skrze introspekci můžeme lépe pochopit, co nám dává radost, co nás trápí a co nás motivuje k jednání. Introspekce je klíčovým prvkem osobního rozvoje a sebepoznání. Pomáhá nám objevovat a porozumět našim vnitřním hodnotám a přesvědčením, což je důležité pro naše rozhodování a volbu naší životní cesty. Introspekce nám také umožňuje objevovat naše limity a slabiny a pracovat na jejich překonávání. Skrze tento proces můžeme také rozvíjet sebeuvědomění a sebeakceptaci, což nám pomáhá stát se lepší verzí sebe sama. Pomocí introspekce můžeme vytvářet hlubší a autentičtější vztahy s ostatními lidmi, protože lépe rozumíme nejen sobě, ale i druhým. Proces introspekce je cestou k neustálému osobnímu růstu a zlepšování, protože nám umožňuje lépe pochopit sami sebe a vybrat si cestu, která nás opravdu naplňuje. Jaké jsou metody a techniky introspekce? Vytvořte si pravidelně prostor pro práci na sobě. Zapisujte si své poznatky do deníku, stište svou mysl a zaměřte se na své pocity a myšlenky. Pozorujte své chování a reakce ve stresových situacích a zkuste se je analyzovat. Procvičte se v meditaci a vědomém dýchání, abyste se naučili lépe sledovat své vnitřní prožívání. Buďte otevření novým zkušenostem a sami sebe průběžně zkoumejte. Diskutujte s blízkými lidmi o svých pocitech a myšlenkách a nechte si poradit od zkušenějších bytostí. Jak se vědomně prozkoumávat a poznávat sami sebe? Zaměřte se na svou vnitřní pravdu a přestávejte se srovnávat s ostatními. Přemýšlejte nad svými hodnotami a přesvědčeními a zjistěte, zda je vaše chování v souladu s tím, za koho se považujete být. Zkuste popsat své silné a slabé stránky a upravujte své chování tak, abyste své silné stránky více využívali a rozvíjeli potřebné slabé stránky. Dejte si čas na odpočinek a relaxaci, abyste měli čas se nad sebou zamyslet. Dovolte si prozkoumávat nové věci a vybírejte si cesty, které vás vedou k osobnímu růstu. Buďte trpěliví a neberte sami sebe příliš vážně. Introspekce je proces a život je o cestě, ne o cíli. Jaké jsou výhody pravidelné introspekce pro naše duševní a emocionální zdraví? Pravidelná introspekce je důležitým prvkem osobního rozvoje a sebepoznání. Znamená to, že se pravidelně zamýšlíme nad sebou samými, analyzujeme naše myšlenky, pocity a chování. Pravidelná introspekce nám pomáhá objevovat a pochopit naše vlastní motivace,
hodnoty a touhy. Tím vytváříme silnější spojení sami se sebou a můžeme se přiblížit k tomu, kým opravdu jsme. Kontrolujeme tak svůj růst a sebepoznání. Introspekce zlepšuje naše duševní zdraví a umožňuje nám lépe porozumět našim emocím a stresovým spouštěčům. Tím, že se této informaci aktivně věnujeme, můžeme se naučit lépe zvládat stres a negativní emoce, což přináší klid a mír do našeho života. Introspekce taktéž posiluje naší osobnost a sebeuvědomění a dává nám možnost zkoumat a reflektovat naše chování a reakce na různé situace. Tím získáváme lepší povědomí o tom, jakým způsobem ovlivňujeme svoje okolí a jak můžeme být efektivnější ve svých interakcích s druhými lidmi. Jak nalézt smysl a cíl ve svém životě? Když se zaměříme na introspekci, můžeme objevit skryté smysly a cíle ve svém životě. Introspekce je nástroj, který nám umožňuje zamyšlení se nad našimi touhami, hodnotami a přesvědčeními. Pomocí této metody můžeme lépe porozumět sami sobě a co nás skutečně naplňuje. Introspekce nám umožňuje intenzivněji prozkoumávat naše vnitřní motivace. Ptáme se sami sebe na otázky, jako jsou: co mě skutečně naplňuje? Jaké jsou mé nejhlubší hodnoty? Tímto způsobem můžeme identifikovat, co nás doopravdy motivuje a co je pro nás důležité. Jak introspekce pomáhá překonávat výzvy a překážky na cestě k osobnímu růstu? Kromě sebepoznání můžeme prostřednictvím introspekce identifikovat své vlastní překážky na cestě k osobnímu růstu. Můžeme objevit nesprávná přesvědčení, strach nebo nedůvěru, které nám brání překonávat výzvy. Tento proces nám umožňuje vyrovnat se s těmito překážkami a pracovat na jejich překonání. Introspekce nám také umožňuje identifikovat oblasti, ve kterých potřebujeme se rozvíjet. Můžeme si uvědomit své slabé stránky a vyhledat způsoby, jak se zlepšit. Tato sebereflexe je klíčovým faktorem pro dosažení osobního růstu a rozvoje, protože nám pomáhá zlepšovat se a stávat se lepší verzí sebe sama. A jak se naučit milovat a přijímat sami sebe bez odsuzování? Přijetí sebe sama je tím úplně prvním krokem ke šťastnému a plnohodnotnému životu. Bez ohledu na to, v jaké životní fázi právě jste, je důležité přijmout sebe sama. Mít rád sám sebe je klíčem k celkovému osobnímu rozvoji a spokojenosti. Když se naučíte přijmout sebe sama, získáte svobodu sebevědomně žít bez strachu z odsuzování od ostatních. Budoucnost je otevřená pro změny, které si přejete udělat. A stáváte se jedinečnou silou, jak vytvářet své vlastní štěstí. Otevřít své srdce a umožnit si milovat a přijímat sebe sama je důležitou výzvou. Cesta k sebepřijetí je klíčem k naplnění života plného radosti a spokojenosti. Introspekce nám umožňuje se podívat hlouběji do sebe a rozpoznat naše silné, ale také slabé stránky. Přijetí sebou samým nás osvobozuje od sebeodsuzování a sebekritiky. Když se naučíme přijmout sebe sama, otevíráme tím cestu k osobnímu růstu a šťastnému životu plnému harmonie a úspěchu. Jak porozumět vlastním myšlenkám a přesvědčením? Jedním z hlavních aspektů introspekce je schopnost vnímat a rozumět svým emocím.
Při tomto procesu si všímáme, jaké emoce prožíváme v různých situacích a jaké jsou naše reakce. Tímto způsobem se naučíme rozpoznat a pojmenovat naše pocity, což nám pomůže lépe komunikovat a porozumět sobě i ostatním. Dalším důležitým hlediskem introspekce je porozumění vlastním myšlenkám a přesvědčením. Introspekce nás vede k tomu, abychom se zamysleli nad tím, jaké myšlenky máme a jak ovlivňují naše chování. Tím, že se ptáme sami sebe, proč tak a tak přemýšlíme a jak to ovlivňuje naše jednání, získáváme hlubší vhled do sebe sama. Tento proces nám také pomáhá identifikovat potenciální negativní myšlenkové vzorce, které nás mohou brzdit v osobním rozvoji. Introspekce nám také pomáhá rozvíjet naši empatii a schopnost porozumět druhým lidem. Když se naučíme lépe rozumět sami sobě, lépe porozumíme ostatním. Vnímáme také jejich pocity a potřeby s větším porozuměním a soucitem. Tím, že prozkoumáváme naše vlastní motivace, myšlenky a emoce, získáváme perspektivu, která nám umožňuje lépe chápat chování a reakce lidí kolem z nás. To nám pak pomáhá budovat zdravější a harmoničtější vztahy. Introspekce je tedy základním nástrojem pro osobní rozvoj a sebepoznání. Pomáhá nám prozkoumat naše emoce, myšlenky a motivace, usměrnit naše rozhodování a dosáhnout životní rovnováhy a harmonie. Díky pravidelné sebereflexi a sebepozorování nám nástroje introspekce umožňují žít autentičtější a naplněný život.